letí s náma Václav. Bylo to trošičku drama, dobíhal na poslední minutu. Co je tvoje nejtajnější přání, co bys jako přál na rozkym? Jozomandis. Lídáš 1,5 letýho kluka. Já. Respekt. Jo. Jaký to je? Bentley Continental. A proč? Pohodlí, odvětrávaný sedačky. To máme biznisový vztah, tak zažívám velmi zajímavé věci. Tak jsem si vystačil vlastně s vyschlým kočičím hovnem a hrál jsem si s ním. Zrci 1, 2, 3 a ta celá série se bude jmenovat Stále starší. Dobrý. Tak. Wow. Víš, co je nejlepší? No. Víš, co je nejlepší? Nalejvat abstinentovi. To je pro tebe, hele. Já si nedám a můžeš to poslat dopředu. Tak dávám to tady. Já si dám z flašky. Na zdraví. Počkej, já si dám z tebe, tady mám kolu. Tohle není product placement. Čau. Yes. Na zdraví vám. Jako mohli jsme to Šáně vychladit. A já si myslím, že lednička je venku. Tak přátelé, vítejte u prvního podcastu z České republiky, který se točí v letadle, ne na něm, ale v upozorňu. A taková zajímavost je, že s tím letadlem lítal Escobar a Barry Seal. Kdo by neznal Barry Seala, tak si puste Barry Seal. Já nevím, jak se to jmenuje ten film. Barry Seal. Ne, počkej. Nebeský gauner. Tak, Barry Seal, nebeský gauner. Přesně tak. Kapitán, když jsme nastupovali, tak řekl, mě nenatáčejte. Co to asi začíná? Výborně, budeme respektovat, protože máme jenom jednoho pilota. Co to znamená? Přesně. Čekal jsem, že soukromí letadle budou dva, ale jsme rádi, že máme aspoň jednoho a vtipného. Maxime, jak... Blíž k sobě. Tak... Maxime. Ano. Jak to, že jsme v letadle? Prosím tě, seděl jsem v kanceláři a někdo mě zavolal a řekl, že bych měl jít trošičku na sluníčko. Tak jsem zavolal šéfovi našeho studia, Nikitovi Aleksandrovičovi Rublevovi, a řekl jsem, že bych si přál letět někam soukromým tryskáčem. Takže objednal soukromý letadlo a letíme na Zrče. Yes. A aby o to opravdu byla sranda, aby jsme si to užili, tak jsme poskládali lidi z různých odvětví. Vzadu za náma sedí skrytý talent. Neobjevený talent. Václave, můžeš nás pozdravit? Tak. Ahoj. Tak, letí s náma Václav. Bylo to trošičku drama, dobíhal na poslední minutu k závoře, ano, protože letěl z Bratislavy, že ano. Ale nakonec to dobře dopadlo a teď se chystáme na tu největší party na Zrčích. Přesně tak. Kde? Já jsem tam nikdy nebyl, neviděl jsem ani storička. Můžete nám něco říct, kdo tam je, Vašku? Hodně skorťaček. Aha. Kdo jsou podle tebe skorťačky? Takový ty holky, co se nechají platit. Ale jsou pěkný? Jo, některý, jo, když jsou namalovaný. Aha, tak dobře. Okay. Co tam budeme všechno dělat? No já si myslím, že určitě budeme kujit po pláži, opalovat se. Myslíte? Samozřejmě od Honzy Stracha jsme dostali kontakt na přímo pořadatele a sehnali jsme lístky, které si měla kupovat Queen Plačková, ale jelikož jsme profíci v udávání úplatku, takže máme asi nejlepší stoly, takže se těšíme i na party. Co pro tebe znamená narozeninový den? Hele, já jsem byl ráno se synem v Žirafě, pak jsme byli v hračkárně a zjistil jsem, že vlastně dnešní děti mají strašně moc hraček. Já jsem, když jsem byl malej, tak jsem si vystačil vlastně s vyschlým kočičím hovnem a hrál jsem si s ním, ale co ty děti mají teďka za hračky, tak to je jako brutál. Ještě bych chtěl poznamenat, že nás jde 12, včetně ochranky, natáčecího štábu, fotografa a maskota, takže bude to epic. Počkej, já jsem nemyslel tohle. Co je tvoje nejtajnější přání, co bys jako přál na rozkym? Můžu to takhle říct do podcastu? No tak... Hele, přál bych si světový mír. To nevěřím. Sorry, nevěřím. Ne, hele, přeju si, aby jsme si to všichni krásně užili, aby jsme se pořádně ožrali, aby jsme si vypláchli hlavu od starostí, od problémů, jestli někdo nějaký má takový, jakože... A jako, vždycky se tak jako ptám lidí, jako, Maxime, kde se vidíš za rok, za dva? Jaká je nejčastější odpověď? Vlastně.
na Pankráci. Ne, ne, ne. Hele, za rok, za dva bych se viděl znova, mohlo by to být třeba i nějaká tradice, mohly to být něco jako je Apalucha, tak my bychom mohli mít Zrče 1, 2, 3. Takže teoreticky... Já mám Zrče 1, 2, 3 a ta celá série se bude jmenovat Stále starší. Dneska jsme se o tom bavili. Čas je neúprosný a vlastně dnes mě je 39 let, i když jako spousta holek mě to netipuje, ale bavili jsme se o tom, jak dlouho ještě budeme natáčet, jak dlouho budeme ještě dělat content, jak dlouho ještě budeme mít na to sílu, jako jo. Je to tak, no. Budeš i odpočívat, nebo budeš pořád jenom pařit? Hele, upřímně si myslím, že budu jenom pařit. Jo, já už jsem se chtěl jako trošičku opít v letadle, ale dostal jsem zákaz od pana Alexandroviče Rubleva, že musíme ještě natočit tenhle podcast, aby jsme opravdu využili potenciál na maximum. Takže ještě jako držím Perignon, potom začneme Proper 12, což je viska Conora McGregora, není to product placement, takže co dál? Co dál? A je nějaký interpret, na kterého se těšíš na Zrče? Hele, já abych pravdu řekl, a musím se k tomu přiznat, já vůbec nevím, kdo tam bude. Vím, že tam je Kellyn, vím, že tam je, jak říkáš ty, Yozomandis, ale upřímně jako úplně nevím, no. Jo, máme zavřít světlo. Jo, výborně. Děkujeme, pane Mikulášku. Výborně. Tak, výborně. Yes. No a já si myslím, že je to jako hodně zajímavý, jakože od té doby, co jsem s tebou, biznisový partner, co máme biznisový vztah, tak zažívám velmi zajímavé věci. A jaký třeba? Tak třeba... Všechno možný. Ano, tohle to budeme muset vystříhat, i když normálně v našich podcastech nestříháme. Ne, to nebudeme stříhat, jasný. Co ty, Juraj, očekáváš od výletu na Zrče? Hele, očekávám, vzal jsem si špunty do uší, protože mi jasný, že budete řádit od rána do večera. Ty řádit nebudeš? Budu řádit, že vypnem. Že vypnem. Jinak teda, co jsem koukal na program, tak budeme točit spoustu kontentu. Měli bychom zhruba za hodinu čtvrt přistát, měla by na nás čekat nějaká luxusní vila, měly by na nás čekat dva Mercedesy, takže bychom se měli přesunout na ubytování a pak bychom měli jet rovnou na první party. Nevím teda, co to je za party, ale mělo by to být už dnes. Jaký střepiny, ne? Neděle bývají střepiny. To nevím. No, podle mě to bude mega úledno. Tak a teď pro vás máme takovou malou letadlovo-podcastovou hru, kdy se budeme, kdy my budeme odpovídat na různé otázky, tak pojďme na to. Kdo tráví více času na sociálních sítích? Teď už ne. Jednoznačně. Kdo je větší workaholik? Ty vole, těžký. Asi Maxim. No, já dělám v noci. Hodně. Jo, podle jako, mě je upír. Myslím si, že to bude Wofous, ale myslím si, že to budu já. Podle mě z mladých žen, z slečen, vysává krev. Děkuju, ale jako zase na druhou stranu ty ses nechal ode mě inspirovat, že pátky máš taky volný, že jo? No, jako chtěl jsem mít s rodinou, ale je to náročný ten rodinný workoholismus, takže ale nejde to. Jasně, je to vlastně furt. Kdo lépe vyjednává ceny nemovitosti? Ty vole, já jsem vole, těžký. To je na stejno. No, takhle. Jak k čemu, no? Jako, já bych řekl na stejno, no. Na stejno, no. Tak, kdo má lepší smysl pro humor? Ty vole, podle mě já. Hele, podle mě já. Krásný. Kdo je lepší řidič? Ty vole. Ty vole, sorry, ale musím. Musím. Sice mě Nikita porazil ve sprintu s lambama, ale myslím si, že jo, že mám víc nejezdíno se silnýma automa. Ty jako s tím Kaška, kdybys měl Kaškaje a já Kaškaje, tak bys vyhrál. Ale s 5 litrama si myslím, že já. Kdo lépe rozumí pravým aspektům nákupu nemovitosti? To asi Maxim, a tomu zadeším, no. Kde je větší dobrodruh? Juraj. Yes, Juraj určitě, no. Pankáč, roková hvězda. Třeba 9 let nepiju. A kde jsem byl? Zanzibar. A můžu říct jednu historku. Když jsme letěli, když jsme ještě,
před Robinkem, když jsme byli ještě prostě, jak jsem chtěl říct, single, ale když jsme byli svoji, ale neměli jsme ještě dítě, syna, tak jsme letěli do Tajska, přiletěli jsme do Kambodži a z Kambodži jsme šli večer, jsme měli ubytko a v 11 večer jsme šli na pěší přechod Kambodža-Tajsko a v Tajsku je vojenská diktatura tichá. My jsme tam přišli, normálně zasnuto, ve 12 v noci, přechod někde v horách, v Kambodži. Přišli jsme tam, psi na nás štěkali úplně brutálně, všude vojáci. A bylo to úplně mega brutální. Takže třeba tohle, Filipíny, Sri Lanka. No, to historikou z toho moc nezachránil. Tak. No to ne, no. Budeme stříhat. A dobrý. Kdo se rychleji naštve? Nejsem na to hrdý. Ale Juraj zase to dokáže dobře mediovat. Jo, já to střebám a pak mě padají vlasy. No, já myslel spíš, že nám se stalo při mentoringu, že jsem chtěl na někoho zautočit a Juraj to dobře zmáknul situaci, takže se to obešlo úplně v pohodě. Je lepší odhadu budoucí hodnoty nemovitosti? To asi Maxim. To asi jo. Kdo by raději investoval do nemovitosti v zahraničí? Juraj. To je jasný, to je jednoznačně. Ten chce ostrov. Jestli teda nebe Brno, jo? Jako zahraničí. To je riziková investice. Tak. Kdybyste chtěli svoji nemovitost v zahraničí? Kde? Hele, Mauritius, Fidži, nebo už nějaký ráj. Jako původně jsem chtěl třeba Španělsko nebo tak, ale jako, hele. Vždycky Španělsko, Kanáry jsou kompromis, prostě počasí, přiletíš tam je podzim nebo jaro. Ale fakt teďkom chci vyzkoušet Mauritius a nejradši bych měl vilu na pláži, Mauritius, retreatový centrum. Já už tam úplně, jako ty vole, no to je... Já byt v Banský Bystrici a... ale... Na hypošku. Jako, druhý rok přemýšlím o Marbele, no. O nějaký vilce. Asi tak. Kdo je více ochotný renovovat staré nemovitosti? Jednoznačně. Jednoznačně, řešili jsme to před týdnem. Kde je lepší řešení sporu? Kdo se víc nachlastá na zrče? Jednoznačně. Maximen. Huracán, Bentley Continental, nebo Urus? Bentley Continental. A proč? Pohodlí, odvětrávaný sedačky, masáže a lepší jízdní vlastnosti. Maxime, 20-letá holka šťavnatá, 35-letá holka pěkná, která umí vařit, nebo 40-letá holka, která je úplně nejlepší v sexu na světě? Ty vole, těžký. Těžký. Já si myslím, že to je 20-letá. Já vím. 20-letá, no. Chceš další děti? Jo. Kolik? Dvě. Ještě další dvě? Maxime, kdy půjdeš do důchodu? Hele, přemýšlím každým rokem, ale já si myslím, že upřímně, že asi nikdy. Že jako furt, že spíš to budu transformovat do toho, co mě bude bavit. A momentálně mě baví být youtuberem. Všiml jsem si. Maxime, kde uděláme autoarenu? Ježišmarja. No, jelikož již máme skoro zarezervovanou, nebo už máme zarezervovanou, tak jako termín taky víme, že jo? 2-3 roky si myslím. OK. 2-3 roky. 2-3. To je dlouho. Já si myslím, že za rok a půl. Maxime, za kolik bude nejlevnější lístek? Já bych chtěl 15 000, ty bys chtěl 4900. 10. Já už jsem počítal 10? Trošku ekonomiku. 10. Ne, že by mi záleželo na každý koruně, ale... Musí to stát za to, no. No. A to bude. Podle mě to udělal na schvál. Člověk přijde taky malej. Podle mě to udělal na schvál. Ne, to byl Racek, ne? Maxime, jaké máš plány do konce roku 2024? Hele, náš společný plán je Bible flipování nemovitostí, kterou musíme přinést Česku a stát se bohy ve flipování, yes. Kterými už samozřejmě jsme, ale tím se dostaneme do povědomí úplně celý široký veřejnosti. No a co si myslíš třeba
Co si myslíš třeba mentoring? Hele, mentoring budeme rozvíjet. Bude ještě? Do konce roku. Hele, mentoring bude, samozřejmě bude se to transformovat a myslím si, že budeme hodně, hodně překvapený úspěchy mentorovaných. Jo, takže hele, nikdy nevíme, co se stane. Teďka je léto, teďka taková okurková sezóna trošičku, ať už se jedná výkupy, prodeje, cokoliv, ale vem si, že největší ten boom, až se všichni vrátí z dovolený, tak bude září, říjen listovat pro sebe. Jako minulej rok, nás teďka čeká vlastně 16. setkání 200 lidí mentorovaných, to bude bomba, to si užijeme. To bude ultra epic. Ten červenec bude ve znamení prostě alkoholu, vím, jo. Ale... I ten srpen, tak jako hele, já si myslím, že měli bychom čerpat energii červenec srpen, víš proč? Já jsem nad tím přemýšlel, superstars, jasně. Proto, aby dokázali dát tu energii těm lidem naspátek. A dokázali dávat. Oni taky potřebují jako se nabíjet a mít jiný vzruchy. Protože když jsi pořád v tom detailu, v tom biznesu, já si myslím, že to není úplně dobře. Jasně. Co se o to myslíš? Ještě jednou asi mě neposlouchal. Já jsem teďka přemýšlel nad těma holkama, víš, na zrčích. Pohodě. Říkám, že přemýšlel jsem nad tím, že vlastně my jsme taký realitní superstar. Jasně. Yes. Jednoznačně. Tak. A víš, jak žijou superstar? Oni mají vždycky šňůry. Hele, super, mají... já vždycky obdivuju toho Johnnyho Deppa, jo? A jak žijou superstar, no nechaj si nasrat od Amber Heard do postele, že jo? Je to tak, ale oni vždycky udělají nějaký mazec pro lidi, dají hodně energie jo. Pak mají třeba po té šňůře, se říká, po té kocenky. Hele, my jsme teď měli takovou mentoringovou šňůru. Hele, ono to je o té energii. Je. Ono jasně know-how, koncepty, tohleto, ale je to o té energii, co to do toho ten člověk tu energii vloží, jo? Do čehokoliv, ať už je to knížka, ať už je to podcast, ať už je to prostě cokoliv, vztahy, business, cokoliv, tak je to o té energii. A proto si myslím, že vždycky v životě máš ty vlny. Kdy máš nejvíc energie, tak ti jde všechno nahoru. Seš v hypu, seš prostě, jo, všechno jede. To je, o tom to je a tu energii ty musíš umět s ní pracovat. Seš bohem? Já si myslím, že trošičku menší než za mlada, ale jsem. Jo, ale neustále mám na mysli, že jsem strážce majetku a jsem strážce těch 10 000 nemovitostí, který musím ochránit i ten náš biznis. Co to pro tebe znamená být strážce majetku? Je to velká zodpovědnost. Je to velká zodpovědnost, ale zároveň mě to strašně baví. A myslím si, že jsem se proto narodil. A kde se vidíš za 10 let? Za 10 let? Hele, mě každý další rok vždycky překvapí. Po každý jsem překvapený, co přijde a přijde. To znamená, že já jsem zvědavý, co přijde za rok a za 10 let to musí být úplný turbo. Změnilo by se něco u tebe, kdybys nosil no-name jako oblečení? Já nosím no-name oblečení, ale mě do toho nutí Nikita, abych nosil tyhle ty značky. Jo? Byl jsem hodně hejtovaný, že jsem si vzal Gucci polo na to Givenchy bundu, jo? A hejtili mě na to hejtři, ale já prostě mě to neubližuje, protože to vymyslel producent, režisér. Jo? Já klidně nosím i tričko z HM-ka. Ale samozřejmě tu značku mám rád, tenhle ten svetr mám podruhý na sobě, ten jsem si teďka udělal radost, takže já, to není o značce, to není o značce. Jaký je tvůj největší biznesový cíl? Já bych chtěl být v první 10 nejbohatších. To bys musel mít kolik? Já si myslím, kolik těch 50, 40 miliard. Dáš to? Do 10 let, jo. Tak my ti přejem, i diváci, posluchači a všichni lidi na této planetě, včetně 30% hejtrů, kteří jsou ubytovaní ve východním Slovensku. A Brně. Ať se ti to podaří. Díky. Já bych pro tebe měl jedny otázky, které mám připravený jako pro sebe na Reelska. No. Ale když to bude v podcastu, tak to bude něco jiného. Tak si uletíš. Tak jo, povídej. Já už letím. Jak se vypořádávat s neúspěchem? Myslet na něco jiného. Jo, a dělat nečekané věci. Hele, občas se stává, že ti někdo v životě okopává kotníky, nebo se sejde víc věcí, které tě zkolej. Pohádáš se doma, nebo s kamarádama, nebo se ti něco nedaří v práci a tak dále. Jo, a prostě změníš to a uděláš úplně něco jiného. Jo, něco nečekaného. Jo, to znamená, máš hodně starostí, sedneš do letadla a letíš na zrče. Jaký je to být pro tebe otcem? Hele, je to nejtěžší a zároveň nejhezčí a nejemotivnější role v životě.
je to těžký, je to zodpovědný, děláš spoustu rozhodnutí, které tu malou bytost ovlivňují vlastně na celý život, nebo ho můžou ovlivnit v životě. A jak říkáš, ty děti jsou jako houby, jo. Už rozumím, některé věci jsem měl i svým rodičům za zlý, ale už tomu rozumím, že bejt rodič fakt není prdel. Ale bejt dobrý rodič a snažit se o to, tak si myslím, že to je to takový to nejdůležitější, co by měl mít každý v hlavě. No a ty to máš jak se synem? Hele, snažím se nepřenášet svoje nějaký křivdy z dětství nebo svoje nějaký a snažím se bejt co nejlepší táta. Dokážeš zařvat? Hele, ještě jsem nežval, ale párkrát už jsem byl takový, jako že jsem se podíval, ale mě ho vždycky pak líto, jo? To přijde. Já vím. Hele, nevím, jestli o tom budeš chtít jako mluvit, protože to je tvoje soukromí, ale ty to máš tak, že od čtvrtka do neděle hlídáš. Tak, od čtvrtka do neděle hlídám. Hlídáš 1,5letýho kluka. Já. Respekt. Jo. Jaký to je? Hele, je to těžší, než řídit 200 firem s nemovitostma. Neuvěřitelný, jako. Jak vyplňujete ten čas? Hele, snažíme se furt něco dělat, bejt spolu a bejt hlavně, snažím se ho trošičku navnímat, jo, že někdy člověk to dítě úplně nevychová, oni jsou děti, které můžeš vychovat a jsou naopak třeba děti, které jsou samorosti. Já si myslím, že právě malej Maxim Ponomarenko junior, že bude právě ten samorost, na kterýho já budu jenom koukat a jenom nějak korigovat věci a jenom mu říkat svůj názor, jo, že to bude fakt jako z tvoje palice. Teď to natáčíme na video. Co skážeš svýmu synovi? On se na tohle se podívá, když mu bude třeba 18. Co mu takhle řekneš na kameru? Synku, mám tě rád, buď svůj, dělej, co tě baví a zůstávej v tom, co nejvíc, co tě baví. Život strašně rychle uteče a fakt si ho vychutnej plnými doušky. Pěkný. Jak zůstat stále motivovaný, i když se nedaří zrovna? Musíš v sobě vyvolávat hladovost. A nesnažit se něco protrhnout, jo? Mediální smršť, bim, nasrat, dělám něco jiného, dělám svůj biznis. Nejdou výkupy, jdu dělat YouTube. Nejde YouTube, jdu psát knížku. Nejde knížka, jdu si zaboxovat, jo? Nebo něco jiného, nebo furt něco vymýšlet. Neustále nový impulzy, nový věci a neustále sám sebe si jakoby dodávat tu hladovost, jo? V žádném případě nespořit peníze, naopak utrácet. Utrácej, aby o to víc si byl hladovej. Co by si vzkázal 18-letýmu klukovi, který zapne Instagram? Zapne to s někdy. Zapne Instagram, ty tam vidí jako tebe Maxima. Ty už jako v odovkách všechno máš. Jo, máš finanční nezávislost, můžeš si koupit, co chceš. Můžeš si dělat v odovkách, co chceš. A teď on je úplně na začátku. A třeba ho to jako frustruje. Neví, kde se hná ten kapitál. Neví, ale ví, že nemovitosti a chce být jako ty. Co bys mu jako doporučil? Hele, důležitý je, buď sám sebou, dělej, co tě baví, neupínej se na peníze a věř tomu, že všechno v životě je možný, všechno. Je to jenom v té hlavě si to odblokovat, ale musí dělat, co ho baví a nesmí se upnout, já chci peníze. Ne, já budu dělat to, co mě baví, v tom budu nejlepší a to mě potom přinese peníze. Jo? Jak sladit práci a rodinu? Hele, musíš si říct v tom daném okamžiku v životě, jestli budeš teď rok, dva extrémně pracovat a budeš s rodinou míň, ale o to víc jim pak budeš moct dát času, jakoby za dva roky, tak musíš si vždycky porovnat to, co ti to vezme, to, co ti dá. Jo? Jestli teďka víš, že už nemůžeš vydělat za ty dva roky víc, tak buď víc s rodinou. Jestli víš, že máš teď největší hype, seš na vrcholu, tak tomu podnikání co nejvíc, aby si potom mohl s tou rodinou užívat ty plody té práce. Teď mám jako fakt hodně palčivou otázku. To by zajímalo podle mě všechny diváky, hlavně mladší generaci, možná je tu starší. Pojďme na ní. Jak sladit strip kluby a... kouření doutníků prostě v Kaprovce a rodinu. To je život superstar. Hele, bavili jsme se o tom. Je to o tom, když to nevyzkoušíš, vem si, že by si nešel, že si nedal doutník, nedal by si steak, nevyspal by se s modelkou, nešel by si do strip klubu a v 50, 60 by si se s někým bavil, jestli si to ochutnal. Rozumíš? Ne, ty bys život... řekl, o tom život není. Jak říká jeden můj kamarád, v 50 se ti může stát, že ti neroste vepřová hlava a pak budeš litovat. Yes.
Co tě učí tvoje dítě? Učí mě lásky, lásku. Učí mě vlastně, to dítě ti dává tu největší, nejupřímnější lásku, protože ono tě má rádo jako tebe, jako osobu. Ne čím seš, ne kolik máš, ne co si pro něho udělal, ale on tě má rád, on tě miluje jako osobu, jako Boha. Jo? Je to strašně zajímavé, když se na tebe ráno podívá po probuzení, nebo když tě obejme, tak je to vlastně ta nejupřímnější láska, kterou ti nedá nikdo jiný na světě. Jsou pro tebe důležité negativní stavy? Jo. A určitě. Proč? Hele, když nemáš negativní stavy, tak nemůžeš mít pozitivní. A je to přímá úměrnost. Když máš lehkej negativní stav, tak pak prožíváš ten pozitivní stav zase ne v takový výši. Ale když máš obrovský pád, tak pak můžeš prožívat obrovský vzlet. Jo? A to je ta emoce, která v životě jako dává nejvíc. Mm-hmm. Taková dopaminová bomba. Ty seš podle mě, my to máme stejně, že seš taky endorfiňák, že prostě jako si ujíždíme na tom hypeu, na té energii, prostě na té pozitivitě a tak dále, ale bavíme se o tom otevřeně, možná je dobrý se o tom bavit, zažíváme občas i takový jako nechci říct úplně deprese, to asi nejsou, nebo jaký úzkosti, to ne, a takový jako propady, jo, protože prostě jak letíš nahoru, tak letíš dolů a tak. Jak s tím propadem pracuješ? To úplně není negativní stav, ale jako taky jako propad. Jako. Jít od toho. Nechodit v tom. To je to samé, jako když přisedneš do kupéčka a sedí tam čtyři důchodci, který nadávají na svět a jak je všechno špatně, tak na tebe může sednout taková ta negativita. To si radši přesednu do kupéčka, kde budou 3 18ky se bavit o škole a smát se tomu, že mají bezstarostný život. Yes. Já ti děkuju a určitě Maxima sledujte na jeho Instagramu zavenáč největší péro v Praze.cz. Sice mám teď shadowban, ale určitě mě najdete, když se trošičku posnažíte. Jo. Oni ho tady určitě kluci hoděj, sledujte mě na Instagramu a my se na vás těšíme v další zemi, protože teď právě se brodíme Rakouskem. A přes Ukrajinu. Ale podle toho mraku je to Rakousko. Úlet. Lidi, užívejte léto, život je jenom jeden, nikdy nevíte, co se může stát, může tady atomovka, nebo může se stát Okamura prezidentem, nebo může se stát prostě něco závratného, jo, tak prostě fakt užívejte ten přítomný okamžik. Yes. We wish you all the best. Jasně, hele, mentoring od září teďkom začíná nový turnus. Jo, ozvi se, čágo. Tak čau bojovníci, vítám vás v Chorvatsku, my jsme tady na festivalu Zrče, zdravím kapitána. Čau. Čágo, jdeme na to. A koho pak tu nemáme dneska? Oh yeah, Maxim aka Flip King, zdravím tě. Dáš si třešeň? No jasně, pojďme na to. Ježíš, to je tak krásně. Mám na tebe pár otázek, úplně náhodně, čistě. Heleď, kdybys měl jenom jedinou otázku, možnost použít pro to, aby se zbalil holku, jaká by to byla? Nebo větu? Chtěla by si vidět sbírku motýlů? To je dobrý. To se mi líbí. No a když jsme u toho, jak máš velký péro? Hele, je to něco mezi Vaškem Mikuláškem a Nikitou Rublevem. Tak dáme jejich fotky. A myslete si o tom, co chcete. Hele, úžasný. Dneska jsem natočil storyčko, jak jsme se přesouvali z pláže Zrče tady na moře. O tom, že budu natáčet s tebou, tak tady mám asi miliardy otázek, ale vyberu ty nejlepší. Jeník, jak si to tam užíváte, Maxi? Bomba, skvělý. Ještě dneska trošičku relaxujeme před večerní party a budeme dělat ještě něco na promenádě, ale včera to byla bomba. Přesně tak, super. Michal, co je dobré udělat na začátku, když chce člověk začít s nemovitostmi? Hele, hlavně dělejte, co vás baví. Jestli vás nemovitosti baví, jestli máte rádi reality, tak to dělejte a ty peníze přijdou sami. Uh-huh. Ale nedělejte něco, co vás nebaví. Jo, jestli si myslí, že někdo, že bude dělat reality jenom kvůli penězům, tak to nevíde. Myslíš, že by to nefungovalo? Myslím si, že ne. Uh-huh. Musíš vždycky fakt to, co máš rád, dělat. To si myslím, že je hodně fajn, protože jako v hodně oborech, v hodně řemeslech, hodně odvětví jsou peníze, ale prostě musíš tam mít tu energii, tu vášeň, jo? Yes. Takže za mě super. Ondra, hodně hluboká otázka. No, povedej. Ahoj, chtěl bych se zeptat, jak probíhá nákup nemovitosti. Pěkně od začátku až po prodej. Aha,
A to se dozvíte v knížce Bible flipování. Yes, tady máte odkaz, můžete si to koupit. Je dobrá. Jak se jmenoval Tomáš? Ondra. Ondro, prosím tě, to je tak rozsáhlý téma, že většinou to je na dopolední školení, takže knížka, podcast, anebo co? A nebo si může koupit záznam realitního workshopu století tak. A sledovat nás na Instagramu. Tam se rozvíjí o nákupu. My nejsme úplně pro začátečníky, jsme trošičku pro pokročilejší investory, takže nás nebaví to vysvětlovat od začátku. Tak, Michal, pořádně to tam oslavte k otázce. Plánujete s Maxem ještě v budoucnu setkání s fans, s fanoušky? Hele, určitě jo. A rodí se mi v hlavě takový jeden nápad. Mně by se líbilo divadlo. Aha. Divadlo, že bychom tam dali krátkej podcast a pak bychom ve foaje... Tam by bylo setkání se zítry. Ve foaje by jsme to dořešili. Tak, Jirka, je 10% z čistého zisku za dohození kšeftu OK? Záleží jako čeho. Jo. Záleží, co tam bude dělat, ale za dohození jenom jako za tip. Mně to přijde... Tak na hraně, no. No mně to přijde jako jenom za ty... Jako když dohodím já, tak je to dobrý, ale když mě dohodzuje někdo jiný, tak to už se moc nevyplatí. Já zase dám jako od sebe, já jsem hodně dlouho tohleto dělal. Jako já bych si dal menší provizi, ale po zápisu na katastru. Jo, takhle. Víš, jakože... Jo, rozumím. Až ze zisku, když u toho nejseš, tak ty lidi můžou odejít prostě, jo. Hele. Já mám rád takový jistý věci, to znamená, že když to dám peníze, koupím to za peníze, tak mi to přijde jako fajn, jako OK. Jo? Ale dělal jsem i za 50%, že jsem dohodil kšeft a dostal jsem 50%. To je pěkně, jo. Yes. Solo speed nebudu číst. Tak, Samuel, otázka na Maxima. Co by si zmenil, Maxim, ak by si mal o 10 roků menej? Ježíš Maria. Jako v lifestyle nebo v obchodě? Hele, nedržel bych se víc tak při zdi. Jo, jel bych větší bomby asi. Mm. Protože on pak člověk zjistí, že jde udělat vždycky víc a jde udělat všechno líp. A že když člověk myslí, že udělal nejvíc, tak je to tady a můžeš být až někdo tady. Yes, yes. Martin, kdy můžu dojít na kurz? Až zaplatím 1 000 000 plus DPH. Přesně tak. A od září budeme vlastně spouštět další turnus. Do konce roku 20 až 30 lidí, něco takového. Uvidíme. Uvidíme, co zvládneme. Yes. Tak, pojďme dál. Kolik peněz máš na účtě? Otázka Juraj Sutoris. To už se někdo ptal na realitním workshopu století. A už se někdo ptal i v podcastu. Yes, yes. Jako na firemním nebo na osobním? Na všech. Na všech dohromady hodně. Hodně. Na osobním, tak na několik Lamborghini ještě. Jo. Pěkný. Kdybych do konce roku každý měsíc kupal jedno, tak by mi to vystačilo. Ty jsi mi tak jako pěkně nahrál, jo? Odložím telefon. Lambo, Huracán, Evo. Co to pro tebe znamená? Ty jo, motokára do Prahy. Jo, povojezdit si, kostky blbý, ale... Je zajímavý, jak ty Italové, jak dokážou udělat takovou jakoby nějakou pěknou designovou věc, že z toho máš radost. Jo, když máš zakobeněný den, tak do toho sedneš, protáhneš to, otevřeš výkfuky a to je skvělý zážitek. Podle mě to je jeden z nejdražších terapeutů na světě. Ale je to bomba. Kluci v postprodukci takhle hoděj. Tvůj vozový park. Lambo, je to rozum nebo emoce? Emoce. Rozumově. Můžeš si říkat, že to prodáš za víc, nebo že se to vyplatí, že to je veterán nebo něco, ale je to o emocích. Ale ta emoce, která ti dá energii, tak je k nezaplacení. Mm-hmm. Jo, jako můžu potvrdit, je to game changer. Jako když to medáš, tak já teď připodobňuji vždycky tomu, jako že když s tebou jedu v Lambu, tak se zastaví to ulice a lidi jenom prostě to o něm níž, jako to tě úplně odzbrojí. Jo. Další auto, jaký bude? Další auto by mělo být Revuelto. Uvidíme ho. Přemýšlím tady ještě nějaký Ferrari, no. Uh-huh. No a nějaký jako jiný jezdítka, jako na moře, do vzduchu, něco takového. Teďka jsme koukali po jachtách, jako líbilo by se mně mít buď to Marbele, nebo i tady v tom Chorvatsku, nebo na Sardinii, u Vilky zaparkovanou jachtičku nebo člun. Uh-huh. Líbí se mně třeba, jak má McGregor, jak to stojí, myslím, 60 milionů, ten Lamborghini člun, tak ten je moc pěkný. Uh-huh. Jak chceš, aby na tebe lidi pamatovali? Lidi? Jsi mě překvapil. Aby na mě vzpomínali? To ještě brzo, ne? No, tak
Jako, co ti napadne, víš? Hele, jako na propagátora, propagátora flipování a jako na, na toho, kdo nějakým způsobem vytvořil novou, novou éru v realitách. Jo? Protože vlastně před náma tady, tady byly ty nudné reality v kravatách, v oblecích, zprostředkovatelský a tak dále, tak dále. Pár samozřejmě lidí, co investovali plus developeři, a to bylo všechno. A teď už je to trošičku i o zábavě, o mentorinzích, o flipování, o emocích, o hejtech, o pozitivních, negativních emocích, o hejtrech. Je to hodně o tom, že člověk musí bojovat za to, aby vlastně to flipování nebylo jako handlivý slovo. Jo? Mm-hmm. Protože samozřejmě učíš obyčejní lidi a to nechtějí. Nechtějí ty realitní dinosauři, aby obyčejní lidi vydělávali peníze na realitách a aby se ukazovalo, že někdo dokáže udělat větší zhodnocení než ty stávající dinosauři. Takže, takže hodně o tom to je. Určitě bych chtěl být propagátor a určitě bych chtěl být ten, kdo tady byl u toho zrodu. Přesno. Yes. Kdyby jsi mohl vzít jenom jednu věc na pustý ostrov, co by to bylo? Švýcarák. Švýcarák? Jsem si řekneš kreditku. Říkal jsi pustý ostrov. Kdyby jsi řekl ostrov, tak bude kreditku, ale pustý ostrov, Švýcarák. Hele, OK, určitě sledujte Maximův Instagram, sledujte můj Instagram, sledujte nás dohromady i zvlášť, mějte se krásně, my vám posíláme sluníčko. A jestli můžu říct za mě jenom jednu větu, tak buďte v pohodě. Yes.